Ahoj lidi, vítáme vás u ukázky našeho ranče. Takže první bych začala. Tady tou jízdárnou sedlovnou. A vlastně, když vyjdem do sedlovny, tak tady máme 4 sedla. Tady ještě jedno sedlo, to není odšlech panáček. Pak tamhle vzadu jsou bandáže. Pak tady jsou vlastně sůl a tamhle jsou vidle, smytáček a lopata. A potom tady je nějaký věšáček na ohlávky a tak dále. Takže jako dál by jsem tady šla touhle prázdnou, takovouhle tou. Vlastně má tady skřínku, tady jsem se ještě nic nedala, jsou tady kytičky. Potom vlastně bych přesunula sem, tady je Bělka vlastně a Verča. Ta tady má takové vyrobené vodítko. Vy ho asi nechápete, ale ono je vlastně strašně lehký na drž. Takhle jako to. Šup, šup a šup. Takhle. Jo. Takže tak. Potom dále, já jinak mám tady ohradu z toho, z pastelek a z fixí. Dále je tady Žovka, to je takový králíček, není očlech, je to Čína, ale má tady takhle vyrobený domeček a vidíte, že je to Žovka. Žovka. Takže potom je tady klubovna a klubovna bude říkat Péťa. Takže čau lidi, já jsem Peťa a dneska vám ukážu naši klubov. Takže tady je nabíječka, tady je zásuvka, tady je nabíječka, tady je tapič. Tady je stůl, tady je belík a tady je televize. Tak ahoj, a já jdu čumět na televizi. Takže dále, tady máme tento vozík. A jinak můžeme udělat s Peťou tutoriál na tenhle, na tuhle klubovnu. Potom teda jsou tu takhle ty, je tady bičík, nějaký prostě srapatičky a dečka. Tam má patřit ještě se. Ježišmarjo. Tak, dobrý. Takže pak jsou tady překážky různý z lega. Vlastně mají být na jiném místě, ale jenom. Takže potom je tady takový kůň anebo koza, nevím, jak se tomu říká. Je tady marketka a Andy. Mají vlastně tady takový micák. Jsou zrovna v micáku, protože tady uklízejí tento bordel. Jsou tady krlenulky. V tom pelíku je ještě čistící něco. Jsou tady boxíky, vyrobené kopťáky a hadříky a prostě to ještě tady slikají. Jeden takový. Tak. Dále se přesouváme sem. Tady jsou vlastně ponici. Pro ně bych začala tady. To je marshmallownek, puntík a ta melounek? Meloun? Ne, donutka, jo, donutka. A se takže tady jsou dveře. Dveře dečka. Takže potom je tady ta dečka. Prplníky. Tady je ta nejmenší. Takže vám to pošadím. Tady ten je k tomuhle. Tady ten je k tomuhle. A tady ta je k tomuhle. Takže šup, šup a šup. Takže já je tam vrátím na své místo, kde byly. Tak. Potom je tady tato obří stá, jdem do ní. Když v ní vyjdem, je tady Kiki. Má tady teda taky úplně stejnou ohlávku. A vlastně ještě to na připínání. Vlastně můžu vám udělat tutoriál na tuto ohlávku. Jestli chcete, tak to vyrobená ohlávka. Takže tak. Zaostřím. Tak se zaostřím, tak
Potom je tady, myslím, že je to frýzák, ale nevím moc. Jmenuje se Falam. Je to Falam a vlastně má takovouhle ústečku. Počkej, já to sem dám. A dneska si klaužím ty kutníky. Nebudu vám říkat kam. Taková to ohlávka prostě. Já mu to nandám znova a to je úplně lehký mu to nandat. Tak, potom. Potom je tady takový to, taková ta klisna, na tý se občas jezdí, ale jezdí western a ještě tahá vlastně takový vůz, který vám ukážu při průběhu. Tady je taky tažný kůň, na tom se taky nejezdí, ale jezdí se western na něm někdy, teda, když si ji zrovna chce. Tak, že potom tady ještě tato vyrobená stáj a je tady vlastně blesk, má takové zapínání vlastně, tady se to odhákne a zahákne. Pak je tady puntíkáč, Texas a Pomelo. Má tady jablíčka. Tady to je Black teda. Já jsem se tak úplně přeřekla, jsem si zase to spletla jméno, omlouvám se, to Black. A omlouvám se, že opakuju po některých. Myslím, že i vy taky. Takže nejsem jediná. Takže tak. Tohle by bylo všechno. Nahoře jsou ještě pár koníků a tohle. Takže potom vlastně je tady takový výběh a taky hnojník. Vlastně tady jsem to nespojovala. Tady je normálně takový průchod. Potom vlastně tu mám takhle jídelnu, jak si říct. Počkejte chvíli. Takže tady je jídelna pro koně. Mají tady teda vidle. Ty mají tam, ale já je mám tady. Taková odlávečka. Budou ležet, no. Takže pak jsou tady takhle výborné dveře od Adidas. To jsem vyrobil? No, to je moje. A jo, já jsem měl vlastně něco jiného od Adidas. Že tam byl nápis Adidas. To jo, no. Takže jsou takovéhle dveře výkony od Adidas a omlouvám se tady Pétě za stůl. Takže bylíček s jablíčkama. Mrkve a tady pak nějaká pruženka. Jsou tady pamlsky, další granule. A tady je nějaká krabička. Co to ještě jedné pamlsky? Pamlsky. Potom bych šla do tohle prostředí. Kočťáku. No. Tak tady klidně. Takže potom. Fiálka. Ve hříbě je tam Axtry. Teda pundík. Pak je karamel. Kivítek, princezna, Já dal to nejtěžší lahu. Tady tam. Ježiš, karpího, kutur. Vem si ho k sobě, prosím. Ježiš, šmarja. Šmarja taky. Ježiš, Maria, tady jsi neměl pane. Takže, jo. No. Takže tady to, mušlička, jo, mušlička, má tady žrádlu a ještě Texas. Potom tady je ten tahák, nějaký jahodový knedlíky, auta a nějaký mříže ještě tady, a to překážky, ještě si mám zapomněla ukázat, tady jsou překážky a nějaký koumičky. Takže toto byl můj celý ranč. Rozloučíme se, kočťáku. Tak jo. Podívej se na mě. No, tak. My se teda společně roučíme a ahoj. Ještě se jdu rozloučit teda na tom papíru.
Co je, co jsme dělali. Takže toto bylo už všechno z dnešního videa. A zatím, čau!